někoho známýho, jestli ho pobavit chceš. Fannyho barva je barvami, a když pak píneš, to podávi, a nebo říneš, to podávi, zase jsem šťastný jak veš. Co po mně chceš, z panáku věš? Tak si dej piráta a pak se směj. Volený svět, hodí tě hned, vracíš se domů zmalovanej. A kdo si na cestu do báru, si malý dokuči kytáru, za mladá a nebo ke stáru, může tu s kapelou vzát. A co se svítí, či nesvítí, dámy a pánové, měli jste tu unikátní možnost slyšet jednorázový pěvecký sbor Jazz Cafe Fanny v doprovodu Karola Hevejšího a Jardy Berana. Já si myslím, že to stojí za poslech. A velmi dík, Míše, to byl náš šéf, Setmarová, hoči! Ano, to mi bylo sebráno z úst. Nebýt sousedky, která v podstatě má svůj druhý domov, přes chodbu, dá se říci. Přes obývák. Tak by se to možná neuskutečnilo. Každopádně se to uskutečnilo, já si myslím, že to je fajn. Líbilo se vám to? Chcete přídělek? Já vás ještě nepustím, já vám dám fixky a všichni, kteří jste tady byli, zvěčněte se podpisem vzadu na plachtě, která se třeba někdy v budoucnu stane památnou a bude to třeba tady v muzeu, kdy se bude říkat, jo, jo, to byla doba, když Fanny slavil ze svým Jazz Cafe první narozeniny. Tady jsou fixky, prosím, možná tam ještě někde je jedna. Se nerozcházejte, my u Fannyho většinou končíme životem, protože začneme žít teprve, že tak si dáme všichni život, je náhoda. Jo, můžem. Přidejte se. Tak jo, tady bouče všichni Tak jak to vypadá? Jsme připraveni? To není jak ve tři, ve čtyři v noci u Fannyho. My tady tečem časem, jo, malinko. Tak jedem, jedem. Jednou se dole, jednou nahoře.
kamarádi, tak to je, nebo byl už možná, ale je pořád jednorázový pěvecký sbor Jazz Cafe Funny s doprovodem Karola Hevešiho a na harmoniku Jardy Berana. Já bych teda v tuhletu chvíli chtěl poprosit, Funny, pojď sem, kam běžíš? Jo, tak to necháme. Budete se muset s ním vidět později. Nejde odrazit sud z malinovky, to je důležitá věc, protože musí se něco pít a jíst. Každopádně všem moc krát děkuji, bylo to úžasné. Já si myslím, že si to zaslouší ještě jeden potlesk. Děkuji všem. Míšo, úžasný.